čuska jsem si písek a včera jsem se vyléčil, o tom později taky udělám video, ale dnes tu máme reakci na komenty od Chcankožrouta Lukáše Kukukuka. Protože je to fury. O čem to zas do surikatího hovna meleš, jakože Američani jsou furries všichni nebo co? To byste měli, i když je vám to k hovínku. Dobře Lukáši, nemusíš se tu vypsávat jako nějaký politik. Discord server, ano, rozhodně muselo trvat 24 hodin přidat textové channely a dát furry profilovku. Pomoc takovou, aby sis například ty uvědomil, co si za debil. No ty vole, to už určitě nepiješ mlíčko a umíš sám chodit na nočník, všichni jsou na tebe hrdí. Nyní se podíváme na komenty pod videem a uráko. Udělej konečně další video, ty hajzle. Když tu hubu držet nebudeš, tak po tobě tu zbraň vystřelí. Prosím, používej čárky a myslím tyhle, ne že budeš kecat hovna o tom, že je neslyšíš, už vážně nevím, jak se v tobě vyznat. Doufám, že víš, že tohle bereme jako největší lichotku pod sluncem. No nic lidičky, tohle je všechno, aby nám nevybuchly mozky. Čauky.